Ahoj, opět se omlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za lesní elfy. Minule jsme udělali trošku odvážný krok. Protože jsem si říkal, že bude dobrý skoncovat tady s těma Firdarik, dřív než oni skoncují se mnou, protože zatím ze dvou her, který jsem hrál, to tak vždycky bylo. Respektive vždycky mě dřív nebo později vyhlásili válku a nikdy mě neměli rádi, takže si s nima nešlo nějak spojit. Takže si myslím, že to je vždycky takový, jakoby, taková ta frakce, který si musíte zbavit vojensky, že diplomaticky to moc nejde. Asi to bude, ale bude to takový složitější, náročnější. Myslím, že těžší než tady stal Est. Ty byli trošku... Ty se dali zastrašit jedním kolem nájezdu tady a bylo po nich. No. Já jsem totiž vždycky začínal zabráním tady Threloku, jenže pak jsem měl tak málo jednotek a byl tady tolik protivníků, že jsem neměl šanci nic ubránit a takže jsem se rozhodl, že uděláme preventivní úder. Otázka je, jestli ta hra na to bude taky hrát, na to, že to byl jakoby preventivní úder, nebo jestli mě bude vidět jako agresora. To znamená, že já si tím teďka pokazím to málo spojenství, který jsem mohl navázat. Je zajímavý, že Firduc, kde máme? Ne, tady ne. Tady ne. Tak zatím to nikdo... Tihle si odsuzují jenom smlouvu s lesníma elfama. Odsuzuje někdo naše vojenské kroky proti nájezdy na Aranok? Jo, vidíš to, my jsme tady měli nájezd už jako předtím, když jsme začali jako hru jako takovou. S tím už začínáte, s tím. Smlouvy s lesníma elfama. S tím ale se vždycky poradili lesní elfové, tak ty se asi bát nemusím. A další jsme zatím úplně neobjevili, to bych se musel kouknout do diplomacie, co tihle. A ty mají averzi, to vyřešíme technologií, to je v pohodě. Tihle verbujou. My je nesmíme nechat naverbovat, ale problém je, že nemáme... Teď máme tohle. Příští kolo budeme mít 2, 3 regimenty a naverbuju ještě jedny driády. Potřebujeme. Takže budu mít 2, 3 plný regimenty driád. Jeden tak-tak, dva tak-tak. Jeden... Tohle to je hrozný, to je na půlce, to je blbý. 3 regimenty střelců a 1 stromovce. Proti, počkej, takže to je 2, 3 pěchotní, 3 pěchotní, 5,5 pěchotních, řekněme, 5,5 pěchotních regimentů, půl jízdního, 3 střelecký a 1 special. Oni mají 5 pěchotní, 4 pěchotní. 1, 2, 3 střelecký hraničář, to jsou taky, to je taky pěchota, s kůsami, to jsem ještě neviděl. Takže mají 5 pěchotních, z toho teda 3 regimenty fakt dobrý. 1, 2, 3 střelecký, plnej jezdecký regiment střelců, ten by nám dělal hodně velký problémy. To bychom museli předat ještě jeden střelecký regiment a jeden stromák. To je hodně vyrovnaný a to bychom asi nedali, zvlášť když budeme útočit, protože zatím, co jsem se s elfama vždycky bránil, tak ti byli teda hodně dobrý na obranu. Tady vlastně nic nemůžeme ještě. Dobrý. Durtumas. Jo, no a teďka to je ono. Co mi tady? Hele, takhle. Durtu jako takovej, jako hrdina. Je silný až. Takže já si myslím, že my můžeme... Tohle je dobrý. To se hodí. To je posílení, který si dá sám sobě, získá rychlost a vitalitu. On je totiž... On je strašně silný, ale extrémně pomalej. Takže on nedožene žádný jednotky, víceméně. A než se někam dostane, tak to trvá. Tohle ovšem by mu mohlo hodně pomoct. No, na druhou stranu si říkám, že on jako hrdina jako takový je hodně silný, takže zas takovej
upgrade jako nepotřebuje úplně. A myslím si, že bychom mohli začít spíš vylepšovat tu armádu, jak jsme teďka zvyklí z našich dalších sérií. Zvlášť u těch bestií, že jo, tam to bylo potřeba. Já si myslím, že jo, tohle je posílení a to posílí zase sám sebe, což nechápu, proč tady je posílení, jako proč tady nedali něco. A tady, ale dáme tohle, já chci posílit prvé armádu jeho, protože to bude si myslím zásadnější teďka. A To je všechno. Rival power comes to Pali, demanding a change in your mutual relations. Wait, what? Cože? Jejich nabídky? Oni nám nabízejí? To se mi ještě nestalo. Oni nám nabízejí, že se přidají do války proti Firdarik. Když jim zaplatíme. 200 nejmoc? To se mi líbí. To nám zlepší vztahy. Super, technologie. Takže prvé, technologie. Tak, tady se mi něco líbilo strašně. Tady je ta technologie na ty 40% vztahy s Bretonským královstvím. To je fajn. Náklady na verbování jednotek. A bonus k silnému útoku pro Driády a Stromovce. To se bude hodit, když budeme útočit na to sídlo. Protože budeme útočit, tak potřebujeme bonus pro čelní útok. Příjmy ze všech budov je... úspěšný přepad. Síla zbraní pro elfí pěchotu. My nemáme žádnou elfí pěchotu, tak je nám to jedno střelivo. Tady, až tady, u těch elfů. Kdo to má? Lidi to mají, že jo? Jeden ten hrdina lidský má plus x procent pro střelivo. Tam mi to za stolik nepřišlo. Tady mi to přijde hodně důležitý, protože už třeba tak v půlce bitvy jsem koukal a střelivo bylo na půlce. Takže oni dost dobře třeba při delších bitvách s tím střelivem nevydrží ty lučišníci. A vzhledem to, že lučišníci jsou zásadní jednotky tady elfů, tak... Co tady pak na rychlost pohybu po mapě, úroveň? Tohle je taková... jasně. Už jsem si to tady tak nějak jako rozstřídil. Tohle je v podstatě jako makro vylepšení a tohle je mikro vylepšení. Tohle je vylepšení samotných jednotek nějakých. Nebo tohle je vylepšení ovlivňuje přímo jednotky. Jo. Střelivo, síla zbraně. Tady ovlivňuje jako celou armádu víceméně, že máme šanci na přepad. A tady, že útok a verbování a tak dále. Tohle to ovlivňuje spíš jakoby tu makromapu, tu velkou, tu strategickou mapu, kdy máme diplomacii a pohyb. Tady zase pohyb a úroveň hrdiny při verbování a úroveň tady zase šlechtice a tak dále. Já si vezmu tohle, protože za těch 6 kol bych to tak možná viděl na útok na Firdarik, možná dřív ještě. No, to tak za... Pěchota bude připravena za 2 kola. Jestli ale ne. To je v pítlí. Tam taky. Jak je na tom? On už má 4. Už má 4 naverbovaný, respektive má hrdinu a 3 regimenty. A proti tomuhle to nemáme šanci, zvlášť s polovičním jízdním. My bychom asi neměli moc velkou šanci ani s plným jízdním regimentem, ale já potřebuji ještě naverbovat. Já potřebuji hlavně. Máme malý růst, tohle to za 2 kola, až to nám zvedne růst, takže budeme rychle moc. Budeme moc verbovat Stromovce. Stromovce. A já to pak chci zbourat v podstatě, že jo. A tohle bych potřeboval postavit taky. Sakra. Ale to je blbej nápad teďka zautočit. To není dobrý nápad zautočit. Ne.
Co kdybychom počkali, co tady? Máme něco? Co kdybychom si dali nájezdnický postavení? Oni mají 50% na nájezdnický postavení. What the hell? 50%? Proč já měl za to, že mají 25%? Počkej, v přepadavém nemůžu verbovat, co? Ne, můžu. Nebo aspoň to nepíše, ale nemám pohyb asi tak už. Protože některý ty postavení vyloženě zakazují verbování. Což je... Tady, pochodový. Nic. A to je přesně ono. Zase. Z ničeho nic se tady objevily bestie. Tak. Jasně. Velká rada. Jo, dali nám 15 zlatáků. Paráda. Jenže problém, že já jsem idiot a já jsem... to je tak, že já přemýšlím nad dvouma věcma najednou. A když se dostanu do tý, k té druhé věci, tak zapomenu na tu první. Třeba na tu věc, jakože musím doplnit jednotky, že? Počkej, v přepadovém postavení doplňuju jednotky. Doplňuju. Dobrý. Ne, v pohodě. Jo, je moc brzo. Je moc brzo na mě dneska. 124. Ještě jeden střelecký regiment. Že by ještě jednu pěchotu. Jak na tom budeme s příjmama? S příjmama na tom nebudeme úplně dobře. Ale to se prostě nedá nic dělat. Tak. To je... Koukám, že to je všechno podle stejného scénáře. Naverbovali jsme hrdinu. Já se zvědavej, co bude dělat ten náš spojenec s tvý válce. Ještě bych se teda mohl kouknout na diplomacii. Jakými máme s ním vztahy? Případně ještě bych mohl navázat nějaký vztahy tady. Tenhle nikdy nic po mně nechtěl. Máme mínusový vztah. No, kde jsou lesní elfové? Tady jsou lesní elfové. Máme zlepšující se vztah. Můžeme něco? Nemůžeme nic. Anmir. Ty mají zase ten přístup. What could you possibly want? Co asi tak můžeš chtít po mně? Vojenské kroky, nájezdy. To je, já začínám kampaň a se všema mám negativní vztahy, protože jsme dělali na ně nájezdy, což už je taky jakoby přednastavený stav od začátku. I když jsem žádný nájezd nedělal. Dobrý. Tirsith. Ale co, hoši, chtěli byste obchodní... s tímhle přístupem těžko obchodí. Máme s někým nějaké vztahy? S tímhle máme teda hodně dobrý vztahy. Ale Vidrios se zlepšuje. Mrtvá kobejci. Žádný vztahy zatím nemáme. A myslím si, že teda si nic dovolit nemůžeme. Ještě to projdu, jestli náhodou. Ne. S tím ani nemá cenu. Ne. Ne, dobrý. Nikdo nic nechce. Ne, s nikým nic nemůžu.
Tak, my se půjdeme, vezmeme agenta. Tohle je agent v podstatě. Já jsem ho minule tak nějak jakoby stylizoval do toho agenta jako takovýho, protože většinou nepoužívám. Ale říkám si, jestli náhodou ho nedat prostě do armády, abychom měli dva hrdiny. Má magickou střelu. To je střelecký hrdina, toho jsme ještě v podstatě neměli střeleckýho hrdinu. Žádný série. Já ho asi přidám, já ho zatím teďka nechám, aby prozkoumal. Co on tady má? Těch střelců. To nebude dobrý, to musíme přepadnout tohle. Na to nemůžeme útočit. To nejde s tímhle, co máme na to. Na to v životě nemůžeme být schopní zaútočit. Jak to tak vypadá, tak jsem zřejmě propásl svoji iniciativu. Když jsem zaútočil, srazil je víceméně na kolena. Tak oni jsou teďka zase zpátky. A možná mi tady trošku pomůžou bestie. Já si asi ještě nechám tohle kolo, tohle postavení. A... Ty krávo, to je armáda. Nenechám si tohle postavení. Necháme si postavení přepadové teďka. A protože aby na mě náhodou nevyjel. Věčná stráž. To jsou tak strašně cool jednotky. Hoši, že byste mi třeba pomohli zaútočit. Ne? Ne, tak ne. Když necháme našeho hrdinu tady blízko našeho hrdiny, bude bojovat nebo nebude, když není součástí armády? Tyrsit by mohl být pořešen tady bestiema, případně Tyrsit pořeší bestie, tak jako tak nás to netrápí. Nebo nás to bude brzo asi trápit. Atilvith a Citral. Citral jsme ještě neviděli, myslím, že. Nevadí, každopádně můžeme už postavit konečně. Máme přebytek obyvatelstva. Za 3000. Jsme minus 34, to není dobrý. Jo, my jsme vlastně doplnili jednotky, proto se to zvedlo. Tak schválně, kdo na nás zaútočí? Jestli na nás zaútočí bestie, tak to bude docela blbé. By docela bral, kdyby na nás zaútočili tohle, pak na nás zaútočí bestie, tak jako tak prohrajeme. Ne, bestie o nás nevědí, ty na nás neútočí. Co chce? On chce, a ještě chce zaplatit dohoda o neutučení. Nám to zvedne vztahy s nima, stovka není moc. Já to beru. Protože, au. Přepadení asi nevyšlo. Nebo aspoň tady nikdy není napsáno přepadení. Počkej, nebo na mopu. Nevyšlo zřejmě. Evidentně nevyšlo přepadení, to by byla trošku jiná mapa. Ale my se bráníme. Je tam hodně lesa. Není tam vůbec žádný les, my jsme tady. Tohle by mohla být naše obranná pozice. My bychom jim mohli stížit ten boj tím, že budeme v lese. Musíme být hodně, a potřebuji být na křídlech, protože jestli bude ta, oni mají, jejich armáda složená převážně ze střeleckých jednotek,
a já potřebuji obklíčit a nemám čím je obklíčit. Mám jeden regiment jízdy, ten bude během chvilky rozmetaný, když zautočí. Sám. Pak mám 2, 4, 6, 7 regimentů pěchoty proti 8 regimentům střelců a 6 regimentům pěchoty. Jsme v početní nevýhodě, to je jasný. Jak jsou na tom tyhle ty mistrovství v boji zblízka? Oni nemají... psychologie... přizpůsobivost... fyzická odolnost, okej... Okay. Střeba při přesunu... schovat se v lese... Možná Durtu by mohl... Durtu by mohl teoreticky rozmetat... I když on je imunní vůči psychologii. Durtu to má způsobuje strach, budí hrůzu. Může se schovat v lese, což je teda zvláštní, je obrovský jak... I když je strom, no, tak on splyne. To bude zajímavý tohle. To bude hodně zajímavý. Škoda, že ten přepad nevyšel. Kdyby to vyšel ten přepad, tak je to... Tak je to o hodně jednodušší. To by se mi teda líbilo, kdyby to vyšlo. Ale no, nemůžeme mít všechno jednoduchý, že? Proč by to mělo být jednoduchý, když to může být složitý? Proč bych měl vyhrát, když můžu prohrát? Musíme se dostat k těm střelcům. Ty střelci mají strašně velký dosah. Já potřebuji je obklíčit tak, aby nemohli zdrhat. Protože ty střelci, jakmile na ně zautočíme čelně, oni budou zdrhat, jsou rychlí, můžou střílet za pohybu a naši pěchotu tak rozmetá. Já potřebuji obklíčit, sevřít minimálně z křídel. To je teda štěstí. To je hodně kopcovitý terén, to jsem teda nečekal. A hodně stromovitý terén. OK. Jak to tady uděláme? Kdo má všechno předsunutý postavení? Wild Riders. Se schovají v lese. Pičky. Kde by mohl zaútočit? Jestliže oni půjdou středem, jakože asi půjdou. Co kdybychom dali nějaký jednotky sem? Co bychom tady mohli dát? Pěchotu? Stromovce a jednu driádu? Pičkej, stromovec se nemůže přesunout. Driáda má jenom, aha. Tak 2 regimenty driád. Pičky, jsou skrytý? Nejsou skrytý. Proč nejsou skrytý, když jsou v lese? Teď je skrytá. Ne, není skrytá. To je les jako, to je no les, no takový lesík. Si to ukazuje, že jsem v lese. Tak, hurá, skrytá. Problém je, jestli to není moc blízko. No, jestli to není moc blízko, to můžeme zajistit tím, že se přesuneme trošku víc takhle. No, my se stejně víc přesuneme takhle. A počkej, koho jsme tam dali, tyhle ty poslední 2, to znamená 4 regimenty. Že bychom využili tenhle strom jako... využijeme tenhle strom. Problém je, že to je veškerá moje pěchota, pak zbývá už jenom jeden regiment. To znamená, že my bychom mohli zmenšit trošku ten profil toho rozestavení.
a lehce to takhle roztáhneme. Naše střelce říkám si, jestli náhodou ještě nedáme. Tady budou útočit. Otoč se. Proč se nebo... se nechce otočit? What the fuck? Aha, dobře. Už se chce otočit. Trošku je předsuneme. Tak, Durtu. Kam dáme Durtu? Durtu je naše největší zbraň. A ještě jedny driády. A ty necháme takhle vzádějc. Respektive ty budou jistit levý křídlo, stromovci budou jistit pravý křídlo. Máme všechny jednotky skrytý? Já pochybuju. To by byla teda pěkná náhoda. Kdyby se by to podařilo. Samozřejmě nepodařilo. Ne, ty bych sem. Jsi skrytej? Skrytej. Škoda, že se to neukazuje teďka na tom náhledu, tom tooltipu, jak to posouvám. A to je jedno. Kašlem na to. Nemusí být všichni skrytý. Je hlavní, že skrytý jsou tyhle jednotky. Tak, zahájíme bitvu. Problém, že se obávám, že odhalej tyhle jednotky. Protože jsou moc roztažený, já jsem nečekal, že budou tak roztažený. Jo, vidíte, teď jsem se něco vzpomněl. Úplně jsem zapomněl na ta vaše pojmenování. To možná ještě po bitvě nějak... po bitvě to je taky na prd, co? Jsem tak narychlo improvizovaně začal nahrávat, že jsem na to úplně zapomněl. Nevadí, oni snad přežijeme. Hlavně zůstaňte skrytí. Skrytí. Nikdo vás nevidí, jste neviditelní. Splýváte s lesem. Vypadá to, že zatím? Please. Odkud střílíme? Od tady toho stromu? Odkud střílíme? Tady od toho malinkýho stromu? Okej. Okay. Durtu tam musí hnedka chargenout asi. Já pak potřebuji přesunout ty střelecké jednotky. Ale počkej tebe. Přesuneme teda dopředu. Jo, problém je, že oni začínají pálit, což je trošku na prd. Střelci... jdeme na to. Dobrý. Tak jdeme do útoku. Protože oni mají převážnou armádu, nebo převážná část armády je tvořena střeleckýma jednotkama. To znamená, že my můžeme takhle sedět celou dobu bitvy. A oni nás rozstřílejí na cucky. Mně furt nedochází jedna věc. A to, jak moc velký dostřel ty jejich střelecké jednotky mají. Kde jsou ty další? Oni nejsou vidět. Srada. Jestli pošleme až posléze.
pošleme už tyhle? Pošleme už i tyhle driády? Jak je to daleko? Tak zhruba stejně. Pustíme to. Má Durtu něco? Jsem si sejmul asi půlku regimentu, ale budíš. Hoši, vy se musíte snažit, ale strašně. Durtu, ale útoč! Kde mám ten... Já jsem ho vlastně poslal. Jezdci útočej. Co to je za regiment tohle? To je to schytal brutálně. Ale sformujte se tady, hoši. Ne, vy útočte. Jo, to už nemůžu stejně ani označit, dobrý. Jo, vidíte to, jak se hnedka přesouvají parchanti. Ale člověk na ně zautočí. Lehce, tak oni se okamžitě přesouvají. Soustřiďte palbu na tenhle regiment. Durtu si tady... Výborně, Durtu. Kde máme ty jezdce? Kde jsou jezdci? Jezdci žijou. Dobře, jezdci žijou. Nice. Palte. Soustředíme palbu sem, výborně. Vy soustředíme palbu sem teďka. Durtu zautočí na toho jejich šmejda, protože jakmile ho porazíme, bude vítězství. Ne, na to kašlu teďka. To by nemuselo dopadnout dobře. Kde je jezdce? Jezdci. Ale hoši, zpět. Jezdec to proti lučišníkům vždycky úspěšný, to se mi líbí. Problém je, že oni zase, ty krásu, to jim klesá brutálně. Tohle jezdectvo je proti těm lučišníkům absolutně neskutečná zbraň, ale musí fakt vždycky dobře dojet. Ježíš, zaútoč na toho pitovýho jejich lorda. Ne. Takhle. Ne distanční, kde? Kde je ta pitomá? Jsme vyhráli stejně. Tady byla někde... tady je zapnu, režim bude blízka, dobrý. Mi to přišlo, že bylo někde tady. V těch minulých. Má ještě někde nějaký jednotky. Tyhle to chudáci teda schytali neskutečně. Tady mají jednotky. Pojďme na ně. Kdo to tady ještě schytal? Driády, spousta driád. Naštěstí bude moc spojovat, protože nemáme ještě pojmenované jednotky, což je dobře. Jsem to vlastně udělal podle plánu všechno. Tak zdrhají tanečnice. Honí je hnusný stromy. Ty asi nedoženou. Doženou? Moc ne. Dobrý, kašlem na to. Nemá cenu. Rozhodné vítězství.
No, měli jsme 39 míň. O 39 a... 671 ztraceno. 1221 zlaťáků. Zbroj hráčů. Wow. Postup na další úroveň. Výborně. Přijmu ty vojáky, nechy posloužit své armádě. Jasně. 16%. Oh, 16%. To doplní skoro dvě jednotky driát. Dva regimenty. To je výborný. On zalezl až zpátky do hradu. Přepadení bylo odhaleno. Nepovídej, že bylo odhaleno. Magická zbroj. Wow. Snivý hlas. Mladý pán z paseky plný naděje. Nevíte, chce putovat do snivého vozu. Získat tam stresený airfield. Blablabla. Povolit vstup. Tak křišťálová čepel. Na Kazach. Neudělat nic. To se mi... To tady je hodně často, že máte... neudělat nic. Že buď to můžete něco získat, ale i něco jako ztratit a nebo prostě vůbec nic. Nákaza chaosu 4 není tak hrozná. Vzácný předmět. Dušemeč. Průrazné zranění. Beru. Tej nákaza plus 4% není tak hrozný. Každopádně tohle to bude pro dnešek všechno. Pojmenování teda až v příští epizodě. Snad na to nezapomenu. Neslibuju, ale snad ne. Bestie jsou tady. Druhá armáda bestií. Ještě si dáme bod schopnosti. A my si dáme obrana v boji zblízka a útok z boji zblízka plus 3 pro celou armádu šlechtice. Jos. Výborně. A... Tady se to zlepšuje hezky. To je dobrý, že se to zlepšuje, protože my bychom je pak mohli pohltit. Fajn. My bychom se ještě hodně zlepšili vztahy s ostatníma frakcemi, kdybychom zautočili na bestie. Jo. To by se nám hodně zlepšily vztahy. Jenže teď si říkám, že útočit na bestie není úplně to pravý ořechový. Vyřešíme to v příštím díle. Tak ještě jednou díky a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.